Takže servis Kurva, lidí, no. vítáme vás u 7. dílu Let's Play ze hry Minecraft Survival. Dneska jsme tu s Kurva. Kalifem. Dneska jsme tu s Kalifem. Jo, sorry, servis lidí. Je hluché jako patron. A dneska bychom si chtěli ovenčat to další krumpář, jsem si za kamerou na XP 28 level. A Kalif je trochu jeble, jak se nedívte, už je pozdě večer, no spíš ráno a... Tak a já jdu XP. Já jsem totiž ti pustil na hlas hudbu a ono mi to hodně hrálo na sluchátky, jak jsem nikoho neslyšel. A dneska bychom si chtěli udělat doly. Pořádný branch dolly. Mining. A já jdu XP. Jo, dej jde XP, já tady pozbírám tu činící, co jsme vypěstovali. Hop, co teďka? Kůřně. Krakop jsem to. Málo. Potřebuju dirt. Už mám dirt, jeden. Potřebuju motičku. 24, tak to je zas mod. Málo. Je, si na 2 roky. 24, kurňa. Další dirt, hajzlu. To je krize, už aj Khalif chodí pro hlínu. No, ty to je krize. Sakra. Nerůzáky. Spíš tak, Kalif. Sakra 28, já chci level 28. To už tak strašně potřebuju na záchod. Nic předchou běž. Nebojte lidi, pro vás to vydržím. Jsi hodnej, a pro mě ne. Si příště vezmu nějakou plínku. 24, ty vole, jako už ne. No. Ach jo. Já potřebuji level 28. 24. A kolik máš, ty vole? No, chci level 28 a nemůžu najít. Oh, hura. Ká je tam? Ah, Unbreaking 3, Fortune 3, Efficiency 4. Takže naprosto famózní krumpář. A já do Kalife nadia. Už máš Fortune? Jo, úplně famózní krumpář, snad nejlepší co jde. Tak to je dobrý. Jak pro koho, že? Hm. Tak dneska uděláme ten branch mining, Kalif. Cože? Dneska uděláme ten branch mining. Co je branch mining? Tam ty doly. Aha, jo, jo. Kdy je večer, Kalifu, vy už to nemyslí. Hajk, tento jo. Co? 3 dia. Jeden. Kurník. Jeden. Tady vzadu máme doly, ale to už nevím. Tak, a ještě tady byli. Si pustím tu hudbu, ale ty pičo, já jsem kokotví, ty vole. Omlouvám se, ale tohle se jinak pojmenovat nedalo. Já jsem spálil 3 dia. 3 dia, 1 a 3. Takže zase fail opět nečekaně. Ty seš debil. Co? Že 3 dia jsem C. Sorry lidi, já to se nedalo, protože... 3 dia. C. No, tohle je ta stinná stránka. V Minecraftu, když totiž něco pokazíte, tak vás to neskutečně dokáže nasrat. Omlouvám se, že jsme tak sprostí, ale je to večer a už se potřebujeme vynervovat. Tak Kalife, tak jdem na ten bridge mining. Na co zas? na ty doly. A jo, ty vole, jak tomu říkáš? Bridge mining, ne, tomu neříkám tak jenom já. A je takhle. Počkej, tak jo, no. Je to vysoký 4. Takže tady takhle. 4? Jo, a jak to chceš velký ty schody? A vás. Potichu. Omlouváme se, že jsme ještě jednou tak sprostí, snad se to už víckrát nestane. Doufat můžete. Kalif, jak bude dlouhý? Ještě jednou nespálíš 3 dia, tak nemusí. Co, Davidku? Nic, takhle to bude dlouhý. Jo, tak jo. Ne. Ty Kalife, děláš něco nebo máš jenom blbý herci? Kalife? Co? Děláš něco vůbec? Cože? Děláš něco? Dělám, vole. Těžím. A nejsem vůl. Teda si myslím a doufám. Co a kryš? Co? Došel mi krump. Jdu pro nový. To já mám 2, ale ani jeden ti nedám. Dokonce 3. Když jsem spálil 3 dia, tak můžu mít dia.
už, no. Natíš už aspoň ostatní dia. Jo, jich tam 12. Kolik jich máš? 12 říkám, ty kalife. A jo, ty vole. Tak to je dobrý, ne? Jo, to je dobrý. Ze 7 těch kostek, ore. Jo, to je hodně dobrý. Taková blbá trhlina, tady se bude blbě stavit. Já se krám nějaký torč, protože tady to má jak v pytli. Když jsme u toho, tak no, můžete nám z zajímavosti napsat, kolik do komentářů, v kolik chodíte o víkendu spát, jako. Říkali, už teď do toho spí, jak slyšíte. Ta informace by nás celkem zajímala, jako. Jestli jsme blázni sami, nebo jako jestli tak někdo je takový blázni, jak my. Že by někdo natáčel, no to se radši nebudem říkat, v kolik natáčíme. Co? Radši nebudem ani říkat, v kolik natáčíme, že? No, to nám, bych vám řekl pravdu, tak dej veř a znám to, když tím začas. Ne, to je dobrý. No, už se blížíme k druhému dni. Už bude neděle. Už je skoro. Já nechci nedělu. Hele, Iron. Hele, Iron. Ne. Hele, uhlí. Ne. Hele, Kalif. Ne. Hele, dej. Ne. Neznám. Hele, natáčíme. Horší, že zítra, no skoro dneska stávám na fotbal. A třeba nechtěl bych. Třeba vstanu. Třeba vstanu. Třeba taky ne. Když tak tě zjebe trenér. O, co? Se stává. I když nevím, jestli ještě by zabrala výmluva, hrál jsem Minecraft do večera, ale nechto to nemůžu hrát. Do večera nebudu rána. Do rána, no. To ještě lepší. Ale nevím, jestli je v tím zájmu říkat mu do rána. Vím určitě ne. Vím určitě ne. Tam je tu úplně šapet. Už jsem začal natáčet. Co? Jo, vím. Dobrý, začínáme se lepšit, ty. Jsem to jo. Takže jo. Tak. Myslím si, že za tento díl to určitě nestihne. No, asi taky myslím, že to asi ne. Asi budeme pokračovat za kamerou, už to je fakt hodně. No, já vám ukážu tak, jak jsme to jako mysleli. Bylo to prostě dlouhý schody až... Na bedrock? Tak na tuž úroveň 5, co dej věřík. Až na bedrock, no prostě, kam to půjde. A pak spodek zazdíme sklem a bude mít takový dvoupatrový na úrovni toho bedrocku a na úrovni 13, kde se hledá dia. Tak to chceme vidět. Od úrovně 12 do úrovně 6, nebo do, jakoby do konce úplně, do nuly, tak v té úrovni se nachází dia. No, v jiný výšce je nenajdete. Tak to je takovej druh branch miningu. Cokoliv nikdy neslyšel. Já jsem to taky neslyšel. No, tak. Jako třeba zeminu nebo uhlí najdete hnedka na povrchu nebo v horách. Zeminu. A najdete ho pak ještě v nule někde, jo. Ale prostě dia najdete jenom od 12 do 6. A nebo do konce. To už jedno. Já mám plný inventář, takže jdu. Nejvě, mě po tobě nezbaví sbírat ten kobl. Já bych už nemám ten. Já mám plný inventář. Inventář plný. Inventář plný. Tudíž. Potřebuju lopatku. Nejvě, nemáš lopatku. Mám ho rozbitou. Skoro. Tak vůbec nechci jít nahoru. Už jsem línej v té hře, tyjo. Já taky. Ale už si zvykám. Ten kobl je fakt otravný. Tady se mi bugla to... jak se tomu říká? Truhla. Doufám, že se připojíte na náš server. IP budete mít v popisku, teda pokud nezapomenu, že jsem takovej šikovný. Já ti to připomenu. No, takže zapomeneme oba dva, tak nic. No. Takže tam budete mít velký H, malý O, malý V, malý N, malý O a obří vykřičník. To bylo pěkný teďka, Dave. Ok, tak určitě. Zjistili jsme, že nechodíš do školy, no tak. Oh,
díra jak do toho slova, co jsem před chvíli vyhláskoval. No. Já to by zase byste ve škole dostal poznámku. Třeba ne. Teďka tady to má jak zase, jak v jiný Neška. Věci. Kdo ti dovolil udělat diakrumpáč? No, díkej. Tak. Ah, děkuji. A chceš sem pak dát schody, nebo to zůstane takhle? Já bych sem pak dal schody, já samozřejmě taky... s cobblestone. Fuj. No jo, no tak ale čeho budeš mít tolik? To vypálíme, ze stone bricku. No, jsou taky pěkný, no, ale představ si, kolik toho tady bude. Co už? A už jsem si vlastně nevědomil, že mi skončila písnička. Ty se posloucháš a já tady musím to, jo. Mluvit s nějakým kalifem. Já jsem tě slyšel vždycky tak jako v pozadíčku. A kdy která? Já slyšel jsem tě dobře. Tak, to jsi mě... Na to, že jsi byl v pozadí. To se mi teda ulevilo. Počkej, si já pustím písničku, to nebude slyšet ani v tom pozadí. Já jsem to právě stlumil, abych tě slyšel aspoň trošku, aby se snad, aby když se nás zeptáš, tak abys... Nebyl naštvaný. Tady voda, jak já jdu zastavit. Zastavuj vodu. Je, to je pomalá herka. Já jsem teďka, sakra! Že bych chybča? Jsem dneska začal číst přemyslavskou epopej, která má 600 stránek. Nechtěl bych, já vůbec neštu radši pro jistotu. Je to baví jako, ne to pak pěkně napsaný. Mimochodem lidi dost doporučuju tu knížku, nedělám tady nikomu reklamu nebo tak. Nebo je to od spisovatele, jmenuje se Vlastimil Vondruška. Tak ho pozdravuji. On je i historik, takže to je jakoby podle faktu, ale to je jako fakt zábavný, to tak jako i trošku detektivka tohle není, tahle série není detektivka. Ale má strašně dobré historické knížky, takže určitě se podívejte. Přestaň dělat reklamu. Když nemají teda s Minecraftem prén málo společný. Tak proč to říkáš? Přestaň dělat reklamu, tady nikdo nečte. Sorry lidi, no. To bych taky nečetl, ale tohle fakt zajímavé. Radši něco přečtu na netu. Kurník. Třeba komentáře u našeho videa. Cože? Že si radši něco přečtu na netu, třeba u komentáře u našeho videa. Jo, to určitě. Všimli jsme si, že moc nepíšete komentářů, takže jako píšte nebo cokoliv, pokud tomu co nevyhovuje, chcete něco ukázat, něco novýho, no, ne, cokoliv. Prostě píšte komentáře, já nemusím začít číst nějakou epopej, nebo co to tady kalif má. Ale nebojte, to nehrou. Číst epopej o 600 stránkách, jo, to je. Ale do komentářů napsat větu, jako. Co vám to líbí, napište, co vám to líbí, nebo taky lajky můžete dávat, jo. Lajky, jak vidím, zdávám spíš jenom já a Dave. Zatím tam, jak moc, jako taky tam přibyly lajky, já můžu říct, že ne, to ne, to vám netvrdím. No jako když se vám to líbí, můžete dát like, no to potěší určitě. Když stačí nám ta sledovanost, co kralí, kam bude. Kalif jako pejračí. Totiž u našeho druhého videa už se objevila sledovanost 78 zhlédnutí. Takže bychom brzo chtěli pokořit hranici 100 zhlédnutí. K tomu nám můžete dopomoct jenom vy. Ti diváci, kteří nás pravidelně nebo aspoň občas teď sledují. Určitě uděláme informačku z našeho serveru Loadcraft. Chtěli bychom, abyste se tam zapojili. Máme no, 20. Máme IP tam... budete mít to. Popisku, pokud to nezapomeneme a budeme se snažit, abychom nezapomněli. Určitě chceme, abyste tam přišli, máme 20 slotů, ale když přijdete, bude vás tam třeba 80, není problém to zvednout na 150. Bylo pěkný teďka, dejme. Ale fakt není to problém zvednout. Jo, my jsme to předtím měli na víc slotech, ale ono tam moc lidi nechodí, jsme to dali na míň. Najednou už to funguje. No, čím to je? A chtěl by to ještě, aby to víc fungovalo. Takže určitě pokud se vám líbijou ty naše videa. Pak nás taky jako napadlo, že jsme mohli udělat nějaký jako konkurs, že byste nám jako psali. A mohli bychom vám jak ukázat jako tenhle náš barák, přímo tady. Jsem dali IP adresu. A mohli bychom vám ukázat přímo ten barák, na kterém natáčím ty naše díly.
Ale asi ne. Takže takový jako speciál. Takže Lava Kalife paráda. Že tady budeme nahrávat jako s těma lidma, s těma přímo s těma fanouškama. Takže určitě si myslím, že by to bylo zajímavý. Takže proto to pak ještě vyhlásíme, ještě to teda není aktuální. Ale... Určitě jste si všimli, že probíhá soutěž. Loud Gaming má talent. Je to podobná soutěž jak Československo má talent. Pozvánku najdete... Je to něco obdobného, no. Pozvánku najdete na kanál loadgaming.cz. Tam to máte, natáčel to náš postižený majitel. A já se tady koupu v lávě. Není to zrovna příjemný. Počkáme si, až Kali se vykoupí. Tady je lávka. To vyřeším jednoduše. Sakra. Pozor. Kalife, ty seš takovej kalif. Co je? Nic. Neříkej, že jsi u sebe dia. No určitě. Tak, udáme to jednoduše. No jo, takhle to zase jenom tu horní vrstvu, ale nebo jsem ještě byl obsidian. A. Však ho vykoupeš, ne? Bacha, bacha. Kde seš? Já nic nevidím. Jsem brega. A tu vlastně máš. Už ji mám. Teďka jsi prozradila fanoušky, že nosím brega. A sakra by ti. Ne, nic to nevím. Si říkej, co chceš. Abyste, když tak podpisy až bude autogramiáda, jo? Upsík. Dave, mám pro tebe znepokojující zprávu. Jako? No, kterou chci slyšet první. Říkal jsi jenom jednu, tak tu první. A jo, vlastně vidíš. No, tak je tady láva. Ty je. A dost. Ty vole, zase. Lidi, neříkám, netvrdili jsme. Už tam není láva. Že je to jednoduchá věc, udělat si takovýhle dolí. A když se udělá, tak se to fakt vyplatí, protože v nich těžíte. A ty lávy už tam prostě nemáte tolik. Takže ty proče. Ano, vlastně. Ne. Oni já jdu kopat obsidian. Vidíš, teďka musíš kopat obsidian. Jo. Když jsem to vykakal, tak... Na co já mám efficiency, bude to rychlejší. No, ale... To akorát teďka mi zhořel ještě k tomu. Ty lávy tady je jak krav. Sakra další lána. Je, to snad ne. Myslím si, že v nějakých těch příštích dílech bychom už mohli vyhlásit ten konkurs. Na to, abyste se tady trošku prošli, poradili, promluvili si s náma živě. Ale asi bude lepší, až to bude víc rozehraný. No, ještě teďka ne. Říkám, tak v dalších díle máme, teďka natáčíme 7. díl, že? Hele, vodička, nezastavuj, jestli ho zastavíš, tak tě zabiju. 7. díl, Dave, co to je o kolikátek? Jo. No, no, tak teďka je teda 7. díl. Nevidím. Tak, upsík. Sakra, tady to asi patří. Takže, myslím, že třeba až budeme u toho 20. nebo tak. Tak bychom se potom někoho mohli pozvat, teďka ještě radši ne. No. Ještě až to tady trošku bude mít víc hotový a tak. Ale určitě píšte do subscribe, kdo by měl za... Teda píšte do komentářů, ale se furt pletu. Píšte do komentářů, kdo by měl nějaký zájem nebo tak. Kopej, Kalife. Cože? Kopej. Co? Kopej. Ale... Jo, kopu, promiň, já jsem se tak prošel, jak to krásný. Tady všude lávy, to je strašný. No. To si vybral teda dobrou oblast. No, tak vlastně máme hodně spawnerů, tak co, nestěžuj si. No. Ano, láva jako všude, to je asi to největší problém, když budete těžit. A co jste dobrý, anebo to hrajete, jak dlouho chcete, tak prostě ta láva vás brzdí vždycky. No, je to úplně strašný problém. A blbě se zadělává, když ještě vám teče ze zhora, tak je to ještě horší. Bože. Takže doporučuju hodně písku. Ještě vám to, když tak pak v dalších dílech ukážeme, jak se to dělá pomocí písku nebo štěrku, že si tím vlastně zasypete. Právě hořím. Slyším.
Nějakou prskavku. Jejbe. Fodu. Fodu. Neznám. Tio. Přežil jsem, když jsem měl půl srdíčka. Tomu se říká štěstí, tio. Tomu se říká sprdele klika. Sprdele klika. Tak jo, nechtěl bych si to představit přímo. Kdyby někomu trčila sprdele klika. Kali v mysli dvou smyslově? Dvojí smysly. Dvojí smysly. Sakra, dej ne. Neznám. Jsi tak pěkně obdělával to své políčko. On mi to zalije vodu. Kalife, to není Mariánka. Ty políčko. Sakra. Je, to je blbá láva, jak je on nesmí. To není Mariánka. Až teďka mi to došlo, ty vole. Nemluv tady o takových věcech, vole. Nabádáme mládež k špatným věcem. To už si myslím, že víc pokazit nejde. Souhlasím. Víte, že to asi dneska nestíne. To se hoří, polí mě vodou, polí mě, polí mě. Polí mě vodou, netěš a polí mě vodou, ne. No, to nejvíc přestanu hořet. Pokřítíle smědík. Jsem tě pomočil. Nebylo to žlutý, tak asi hodně pil. Ta láva mě úplně ne, štve, ale víc. V tomhle díle to asi nezačíme. Takže budeme muset hrát trošku offscreen, nebo i za kamerou. Trošku víc. Ještě nám teda nedošli nějaký komentář, jestli se tam líbí ty anglický názvy, nebo ty český. Takže používáme takový, jak se nazvá líbí, jaký nás nenapadnou. Jo no, tak nějak. Už ty měli stížnosti, jako nedávejte na nás, my se vám tu možnost dali. Byl jsem teda proč jsi v lávě. Je se kolik tady ty lávy. Dobrý, ale tady je toho fakt hodně. To co si to jsme, co jsme si to vybrali. To je fakt strašné. Lidi, nezávíte nám tuhle práci, tohle totiž ještě budou makačka. Minimálně. Minimálně to vidím tak ještě na hodinu práce. Vždycky zruším je kousíček vrstvy a pokaždý tam se vyjde znova, takže musím najít nějaký pramen a přetavit to v obsidian. Nic se nedá dělat. Ale Dave, kontroluješ čas, nechtěl bych se zase nerozloučit. Pohodě. No, sám omlouváme za to. Jsme takový svině. A to jsem chtěl omluvit, my jsme trošku měli málo místu na, málo místa na disku. No, jsme trochu přetáhli. A trošku jsme to přitáhli, jsme se stihli rozloučit, takže se rozloučíme. Třikrát. Ahoj, ahoj, ahoj. A naschle. Ahoj, ahoj, ahoj. Dej ven, našel jsem zlato. A? Našel jsem zlato, ty zlato. Chceš pochvalu? Myslím, že už by tam láva nemusela být. Sakra. Tak nic, kecám. Vypni vodu, teda vypni. Přestan mít vodu. Je tu kalif, topíš ho. Ježiš, ta láva mě úplně štve. Ta láva je naprosto strašná. Ale bedrock, už jsme tak nízko. Jo, jsme, ale. Ta láva mě aha, já už vím, teďka jsi mi spálil to zlato. A co? Sakra. Už vím, lidi nedivte se, kdybyste to kopali vy normálně na povrchu. Já vám to třeba ještě ukážu na povrch, aby to bylo dlouhý, jo. Pak bychom ještě chtěli natočit další epizody, třeba jsme si udělali barák na povrchu místo pod zemí. A tohle zůstalo jenom taková jako důlní chajda. A nebo už úplně novou sérii. A to asi začneme novou sérii. Nebudeme teda asi začínat od začátku, to ne, to už budeme mít, necháme si ty věci, co tady máme. Uvidíme možná od začátku. Ještě se domluvíme, vy jste třeba chtěli jako vysloveně nějaký ten, tak si to napište jako do komentářů. Kdybyste chtěli, jsme začali zase od znova. Samozřejmě vám by se to líbilo, jsme začali od znova, že se s tím tady makali zase znova. A my se s vámi asi tímto rozloučíme. Aha jo jo, dobře, tak kde si? Takže tady třeba. Tak jdeme do baráku, takže na naše oblíbené místo, kde se rozloučíme. Rozloučíme, dobrý kalifik budeme tady. Dobře, dobře, tak jo. Kdo jsi? Jo, tady jsi. Jo, to je jedno, ne. Tady v příštím díle, čau. Čau, ať. Naschle.